Příjemný den, milí diváci. Já jako vždycky začátkem měsíce vítám ve studiu našeho oblíbeného astrologa Richarda Stříbrného. Já si neodpustím slovo oblíbený, protože jsi náš oblíbený. Děkuji, až by to mě to vždycky hřeje. Jsem jenom chlap a takové nějaké přátelské slovo příjemné levice, jako si tím je vždycky zahraje na duši. No a věřím, že i díky tvé přítomnosti moje v vozovkách věžby budou víc optimistické, než jak to doopravdy vypadá. Jo. Že to nebude paná chladná z ale že to trochu rozehřejeme tvojí levý silou a mým vodnářským nadhledem. No já jo. se moc těším, takže vítejme u um, důležitých, nejdůležitějších konstelací pro září. Já září miluju a myslím, že většina lidí mají, mají rádi září, protože takové pohodové, z pravidla to tak bývá, září a potom konec září a říjen, kdy přichází váhovský čas, já to mám taky rád. Sám mám, sice jsem vodnář, ale mám ascendent paně, takže mám pro pany pochopení a slabost a to slušné pracovité znamení mi je velmi sympatické. Já sám bych chtěl být dobrou panou, zatím mi to nejde. Jo, jsem školený svoji ženou už 40 let, abych byl dobrou panou, ale doufejme, že to ještě nějakou dobu bude trvat a že nakonec, když odsud odejdu, už budu opravdu poučený, napravený říšník, který se chová i jako pana. No. A, no, ale ten rozdíl mezi vodnářem a panou je teda obrovský. Je, samozřejmě, to je nemý kopatelný spojení, že vodnář to je mimozemštěn z Věrokruhu nejsilnější individualita, který oblíbeně vykřikuje, když je mladý, král je nahý, šéf je si všechno je jinak. Vy tomu nerozumíte, jenom já mám pravdu. To si my, vodnáři, než pochopíme, že ti blbí nejsou ti druzí, ale my sami. Takže až to pochopíme a dokážeme se smát sami sobě a nebrat sebe tak vážně, tak je už skoro vyhráno. Když začneme preferovat evoluci před revolucí. Ale ta revolta je taky často třeba. Ale jo, tak samozřejmě, samozřejmě máme popisu práce to trošku změnit, ale jak říkám klientům, vodnářům, víte, madam nebo pane, ten nevydařený vodnář vstoupí do prostoru a provokuje pořád každého neutřelými názory, nápady, postoji i vzhledem jo, a křičí, všechno je jinak a nejradši by všechno staré zavrnulo. ten vydařený vodnář, ten se umí nad tím zamyslet, nad tím starým, zjistí, kde jsou slabiny a chyby toho starého systému a pak nabídne, nevnucuje, ale nabídne, řekne, vážení přátelé, to staré není dokonalé, ale já navrhuji udělat to lépe tak a tak. A to, co z toho vodnáře potom, až by to vypadne, je něco geniálního, něco výjimečného, co pak to lidstvo posouvá vpřed na poli technického a duchovního pokroku. Jo, a já třeba vidím sám svým jeden z masterstygů celého toho výsadku na tuhle planetu propojení pany, to je etikoterapie, nauka, která doporučuje lidem, jak se chovat, aby byli v harmonii ducha a těla a astrologie jako vodnářské nauky. Tady se já jsem se do toho položil vodnář, Uran, astrologie a pana medicína. Přesný. Čili to jsme tu kolikrát probírali, ano, ano. máme tu řadu videí ano. o propojení astrologie a zdraví, astrologie etikoterapie, astrologie a psychosomatické medicíny. A ta pana, ta analýza, ty přece musíš ten horoskop nějakým způsobem analyzovat. Přesně tak. No, takže... Pro astrologa to je nakonec dobré spojení pana, logika, schopnost všímat si detailů, mět kombinovat, střízlivě vědecky, analyticky myslet a vodnářský pak udělat syntézu a nebude to tak vážně podívat se na to s humorem a s nadhledem. Přesně tak. Takže, no. takže jsi to vlastně hezky sloučil, ty, ty dva obrovské ano. protiklady. A to teď je samozřejmě i na pořadu dne, teď v tomhle září, protože budou ekliptikou postupovat ty panenské síly, ale nebude to taková pana upozaděná, bude zprvu tam slunce v paně, ale zábavnější síly do 1. září ještě a začátkem září. Merkur s Lunou velvu, zábava uvolněná, Venuše v míru milovných vahách, to je mimořádně příjemná pozice. A jedno z velkých pozitiv celého toho září je, že bude velmi dlouho postupovat ekliptikou Venuše v znamení vah, kterému vládne, a to je velmi míru milovná pozice. A až do 23. září bude Venuše ve znamení Vách a Merkur, ten bude ve znamení Pany, kterému vládne, a bude v Paně mezi 9. září a také tady vidím 26. září. Čili bude tu silná Venuše, domicilní ve vahách, kde vládne, která bude dávat předpoklad pro mír, míru milovnost, dobré vztahy, vylepšuje klima věn mezi jednotlivci i mezi národy a Merkur v té paně dává zvýšený, se sluncem, dává zvýšený zájem o otázky zdraví, vzdělání a chuť by nějak užitečný blížnímu svému. Jo, protože to je poslání pany sloužit lidu. A já opravdu se do určité míry, díky tomu ascendentu v paně, cítím jako sluha lidu, proto desítky let píšu různé mundální predikce, nic od toho nechci od státu, cítím se, když už mi Bůh dal šanci se narodit do tohohle VIP salonku světa, zvaném teď Česká republika, tak si toho vážím a chci tohle kotlině být užitečný. Ne jako inženýr elektrochemie, jako jsem býval dřív, ale teď jako inženýr lidských duší, hmm. jako hvězdopravec, který tomu náhradu chce ukázat, a to uděláme i dnes, co nás tu čekají za lekce, ale říci, vážení občané této krásné republiky, budoucnost není v nějakých koncelacích, hvězdách, planetách, ale ve vašich rukách. Chovejte se slušně a naleďte se třeba na tu panu, na její dobré rysy v každé ženě paně dříme třeba zkuste bájné matky Terezy, která pomáhala těm nejubožejším. Proto mezi těmi panami jsou často skvělí lékaři, sociální pracovníci, učitelé, kteří jsou zapotřebí, aby ty duše se znovu rozpoměly na to, co už uměly v minulých inkarnacích a naučili se něčemu novému. Proto tu ta pana je zdraví, v vzdělání, co mi tak napadlo, jak se vlastně vysvětluje, že naši poslední dva premiéři jsou pany. Jak teda Andrej Babiš, tak uh, Petr Fiala jsou pany? No, hypoteticky, kdyby projevili se jako ty nejlepší pany, no, tak by měli ten národ tlačit k tomu, aby zdravě jedl, jo, méně jedl, hodně se pohyboval a hodně se učil. Jo, učil se a konal užitečné věci pro ty bytosti okolo sebe. A já mám zprávy od kamaráda našeho nynějšího premiéra Petra Fialy, který byl jeho důvěrným kamarádem ještě z DOB studií, který mi říkal, jak Petr Fiala byl skvělý chlapík, výborný řečník, že jeho přednášky byly navštěvovány velmi hojně. Vtipný, inteligentní, výborný profesor. No. A když jsem se ho zeptal, prostě čím to, že teď se nechová tak nějak už tak pro ten národ, tak dokonale, nebo abych to řekl klidně, a ne, že bych chtěl na ně nadávat, jo, nebo je příští dehonestovat, jo, a nebo je příště chválit, ani náhodou. Já beru pana Babiše i pana Fialu jako naše bratry. Všichni jsme tu nebo hrdina v té České kotlině jedna rodina. Čili já beru pana Babiše jako staršího bratra a pana Fialu jako mladšího bratra a řekl bych jim toto, ať myslí na to pozitivní, že pana by měla sloužit lidu, prospět tomu lidu, aby byl zdravější, vzdělanější a chovat se tak, aby byli užiteční, aby napomohli sociálně slabým, a napomohli v vzdělání a zdraví toho národa, když mají tu zodpovědnost za velímu. Jo, ale ďábel se skrývá v detailu, čili nějak to zařídit, aby to zvládli harmonicky, když mají takou takovou zodpovědnost a mají plno všelkých rámců, kteří jim kibicují, protože sám to ukočírovat ty miliony lidí, není možné. A ti rámci, to je jako určitě si viděla šíleně smutnou princeznu, ne. Jak tam byly z těch dvou království ti dva ranci, kteří chtěli, ti chci válkové, chtěli strhnout ty říše do války, tak se obávám, že to je, že se to většině opakuje, že chtějí ty naše říše strhnout do války a není to nic příjemného, prostě co se tu z mého úhlu pohledu teď děje. Jo, čili? já je nebudu kritizovat, protože sám nejsem v jejich kůži, kdyby to byl já, nedej bože, premiérem, tak bych možná udělal víc chyb než oni. Jo, ale myslím si, že každý má své klady a zápory. Pojďme se podívat na ty opravdu panenské koncelace, jak teď tu jsou. No, no, obvykle pana, jak jsem říkal, výborná Venuše, výborný Merkur, pohoda, klídek, tabáček, ale nebude to bohužel tak. Už 2. 3. září se Mars ocitne v blížencích kvadrátů s Neptunem v rybách, či může řádit vzdušný a vodní živel. Ve světě mohou přijít různé cyklony, záplavy, extrémy vodního živlu. A pak bohužel 6. až 9. září bude Merkur kvadrátu s uranem, ze lva do bíka, a slunce v paně v opozici na na v rybách. Čili mohou zase řádit živly, mohou padat letadla, vykolit vlaky, prostě hromadná neštěstí v průmyslu, v dopravě. Slunce opozice Saturn může dojít i k zemětřesením, čili je to náročnější, ale jako vykle říkám, když tyhle koncelace vyhodnocuji, Přátelé, ti z vás s dobrou karmou a čistým svědomím zpěte klidně. A neříkám, že když budete na dovolené, že zrovna pod vámi se pohne zem, vedle vás vybukne sopka nebo s vámi padne letadlo. Každý den vzletnou tisíce letadel, a dopraví tisíce, možná miliony lidí do těch destinací a jenom v určitém případě uzraje karma, a dojde k nějakému hromadnému neštěstí. Čili já neříkám, že dojde k nějakým pohromám, ale stoupne riziko nějakých komplikací. Ale pak se to situace vyklidní. Čili ten, který chce jet na dovolenou třeba do světa, tak bych doporučil mezi 9. a 18. září. To je příjemná, celkem už se konstelace, kdy hvězdy přejí cestování, ale i vzdělání práci, práci na zdraví. Čili to jsou celkem příjemné konstelace. No a pro naši republiku, když se dívám, tak v tom, na začátku toho září, ten první týden září, zabarví tranzit Jupitera, který se pohybuje blíženci v opozici na Marta ve znamení Střelce, čili pohodlnost, pak hyperaktivita u jednotlivců, etické střety mezi opozicí a vládnoucí garniturou, může to hodně vřít v médiích. Potom druhý týden zabarví příznivější tranzit, Saturn se ocitne v Rybách, v Trigonu na Jupitera republiky v Raku, čili mohou být podepsány nějaké významné smlouvy. 10. 11. slunce kvadrát Mars, česká veřejnost může být zneklidněná násilnými trestnými činy, naši sportovci a kriminalisté se střetnou se svými protivníky a můžou dojít úhony, tam je to dramatičtější, ale pak se situace vystříbří a ten, kdo chce na dovolenou po Česku, tak mezi 12. a 30. září naprosto převazují harmonické vlivy, takže by naše republika měla zaznamenat celkem úspěchy. Pohoda výjimkou je 19. a 20. září, kdy bude Merkur transitující kvadrat Mars. Jo. A z mudálních koncelací pak přichází mimořádně významné dva okamžiky. První, to je, když dojde 18. září 2024 ve 4 hodiny 34 minuty středovského letního času, to bude přesný střed částečného zatmění Luny. A když se na to podívám, z jakých okolností to zatmění přichází, a chci podotknout, že podle pravidel klasické astrologie zatmění Luny ovlivní Tolik měsíců, kolik hodin je viditelné, čili podle mého odhadu v tuhle chvíli bych řekl, tak dvě hodiny, dva měsíce bude ovlivňovat, čili zapůsobí už na podzim. A co tu je? Je tu Slunce, Merkur, Pana, Luna, Neptun, Saturn, opozice, ryby, a do toho křížově stojí Jupiter. V blížencích, v takzvané té kvadratuře hmm. Čili vidíš, jak se to tu červená. No to těmi, dá, je těmi náročnějšími kon, koncelacemi. Pokládám řečnickou otázku. Co to může světu a jednotlivcům přinést? Tohle zatmění, částečné zatmění Luny. Přinést v tom negativním slova smyslu může šíření epidemii infekčních chorob. A to jak střevního traktu, protože tu je pana ve hře a Neptun, pan Virů s Lunou, je v opozici na to slunce. Čili střevní infekce, střevní chřipky mohou v následujících dvou měsíců postihnout lidi na této planetě zvýšenou měrou. Pak zase nějaké respirační choroby, protože Jupiter je v blížencích, čili průdušky, plíce, ortopedi, kteří se starají o horní končetiny, nebo chodidla, kotníky, to jsou ryby, ti budou mít naplno. Ale čili ty epidemie, střev, střev, střevního traktu a průdušek plic mohou přijít v tom následujícím období, minimálně dvou měsíců z tohohle zatmění, to je zřejmé. U jednotlivců tu bude napětí. Střízlivost, pany, chuť se chovat slušně, skromně a chuť na rybí, nejenom pracovat, jak honit se tu, jak a koza, jak říkáme mysle za ni, ale také meditovat, rozjímat, věnovat se svou svoji duši, nejenom zdraví těla, ale i zdraví ducha. Čili vyvážit panu a ryby, to je skoro nejobtížnější vůbec ze všeho, co může nastat. Protože pana, to je hráci, tak se všechno změřit, zmatematizovat, zvážit, to je takový nevěřící Tomáš z kruhu. Ryby, ty v očích, ten pany, takové ty oduševnělejší, jsou příš bohemské, unikají detaily, jsou ulítle, mají rozostřený pohled, Na realita je tu tolik nezajímá. Takže pana útočí, na ty neptunské a rybí zrozence. A ryby naopak se dívají na ty pany, jako takové nudné škarohlídy, upívající na detailech, kteří jenom pížlají se v těch detailech a nejsou schopni udělat syntézu. Čili tohle sladit, Neptun a Merkur jsou přirození protihráči, na to zvládnou jenom největší mistři. Tohle zvládnout. To zvládl třeba skvělý chlapík na jehož že ramenou si troufám říci, stojím. Jmenoval se Eduard Tomáš, určitě ho znáš. To je opravdu už do bolševika, můj guru, jehož přednášky jsem četl na občas do Unitárie zašel. Ten měl Merkura v Trigonu s Neptunem, proto byl schopný prostudovat složité nauky na hranici vědy a umění, psychologii, filozofii různých oborů. A jako střelec idealistický vnešeného ducha Opravdu pak zdvihal prapor duchovná i za, hlob, hlo, za dob hlubokého temna bolševického duchovního. A potom, když se tu v 90. začaly šířit expanzivně všelijaké nauky, tak on byl schopen jednoduše a srozumitelně propojovat hinduismus se západním filozofickým myšlením a přednášet, ukázovat lidem jako světlonož že je dobré nepohrdat prací, chovat se tu slušně, ale zároveň vyvážit práci, relaxací, materiálno duchovném. Skvělý chlapík. A tohle nebude úplně snadné vyvážit. Čili to budou na dvou stranách barikády pro jednoduchost, panenčtí věnci, upívající na detailech, chtějící všechno zmatematizovat, nechápající, že duši nelze zvážit, změřit a zmatematizovat, to je mimo fyzikální realitu. A na druhé straně někteří ulítlí bohemští zrazenci rybího typu nebo neptunského, kteří budou chtít jenom meditovat, rozímat, ale zároveň budou chtít po těch pragmaticky pracujících jejich výdobytky, aby měli z čeho platit složenky a kde žít a mít z čeho platit jídlo a pití. A někteří mohou sklouznout na alkoholu. Bohužel, tohle zatmění povede na planetě pravděpodobně k šíření drog a alkoholismu. Ale tím neříkám, že všechny na to padnou, že to padne jako deka a všichni začnou chlastat a fetovat. To ani náhodou, ale v těch méně vyspělých duších, kteří váhají, tak se může stát, že to povede do různých pastí Neptunských. Jo? Buď falešným gurům, uvěří různým bludům, anebo příští tvrdá realita, kdy ta těžká práce, nudná, je bude otravovat, tak budou unikat do říše iluzi a snů za pomoci alkoholu a drog. Jo? Čili to není pohodová koncelace a můžou přijít i infekce. Ale nechme to být, nebudeme malovat čerta na zeď, okolo e, poloviny září to bude ještě krásný útvar, zvaný Velký vzdušný trigon. Velmi přátelská koncelace, kromě té opozice pana Ryby. A mimochodem se začne rozehrávat ta klasická mh, předzimní hra, protože se už budou blížit podzimní plískanice a chlad, tak zase otázky tepla, cen, Plynu, zemního, ropy, ropných derivátů. To zase může být rozkolísané a ti bazánci v pozadí budou rozehrávat ty hry. Zdravotnictví, farmaceutické koncerny budou chtít další várky miliard ze společných rozpočtů, potom i další a další. Je to opravdu komplikovaná, nikdy nekončící hra. Ale v, tom, v té polovině září tu je krásný vzdušný trigon, Luna vodnář, Jupiter blíženci, Venuše váhy, čili plus minus mezi 14. A 16. září, krásná vzdušná konstelace pro návštěvy kulturních zařízení, setkání s přáteli nad sklenkou dobrého moku, hezká koncelance. No ale pak tu přichází, kromě teda toho zatmění Luny, nejvýznamnější okamžik září každým rokem, a to je vstup Slunce do znamení Vah, ke kterému tentokrát je dojde jednu krásnou neděli, 22. září 2024, 14 hodin, 43 minuty, 25 sekund středorubského letního času. A tenhle horoskop, sestavený pro souřadnice hlavního města, pod barví dění, do horoskopu zimního slunovratu, čili někde plus minus 20. 21. prosince. Čili tohle učí kvalitu podzimu z hlediska počasí, vnímání lidí, politiky a podobně. Čili podívejme se prvním nástřelem na podzim a samozřejmě se sejdeme, doufám, dali Bůh, i v říjnu a probereme podrobně i pak říjen, listopad, prosinec. Ale podívejme se, tohle zapůsobí do 20. či 21. prosince 2024. Čili na první nástřel by nás měl čekat relativně pohodový podzim. Je tu vidět pěkný útvar zvaný Velký Trigon, slunce, váhy, luna blíženci, Pluto na rozhraní Kozorova vodnáře. Merkur, Pana, Pluto, Kozoroch, Uranbík. Čili dá se říci, že to je takový praktický, ale zároveň idealistický horoskop. A pro nás, speciálně v Česku, je tu prominentní figurou, stejně jako v nativním horoskopu České republiky, krásně postavená Venuše ve váhách. Čili abych řekl něco pozitivního, co nás čeká na podzim tak bych řekl, že kulturní a umělecká sezóna tentokrát bude velmi, velmi bohatá. A mohou se vyznamenat naši umělci, politici, mohou čeští umělci vytvořit umělecká díla na časové hodnoty, která budou zbližovat lidi různých náboženství, politického zřízení a různých názorů. To je vyloženě míru milovná pozice. Čili A desátý dům, to je horních deseti tisíc vláda. Čili teoreticky, a teď, jak to říkám, schutí chutí přání ozonce myšlenky, já chci mír, bych si přál, aby ti cimíři byli taky naši vládci, tady vládnoucí garnitura, politici, kteří jsou momentálně u moci. Čili tohle je relativně mírumilovný horoskop kdy takové to přelevání oleje do ohně, které teď je bohužel na pořadu dne, natáčíme to někdy v červnu, takže bohužel ta situace je velmi vážná, ale tady to vypadá relativně míru že by ta naše vláda mohla konečně cechovat míru milovněji, než tomu bylo doposud. Velmi harmonický horoskop. Je to harmonický horoskop, samozřejmě každý horoskop má své mouchy, je tu Merkur opozice Neptun, čili zase nějaké střevní infekce nebo požívání lihových nápojů. Tu může být mlžení někde politiku v médiích, ale to už je folklor, to tu je pořád. Ale celkově se mi to líbí, protože to podbarvuje i zdraví národa, to je šestý dům, tady Jupiter v Bížincích na pěti s tím Neptunem, čili epidemie respiračních chorob, střevních chorob, to, tu opravdu to je stejné jako v tom horoskopu zatmění Luny z 18. září. To nám se vyhnout nemusí. Na druhou stranu to vidím pozitivně z hlediska kultury, umění a takového nějakého lepší nálady, protože Luna to je lid, Venuše, umělci, bankéři, finančníci, a míru lidé, tady to převažuje. Luna je relativně v dobrých vazbách, Venuše výborně postavená, takže předpokládám, že ty pozitivní vlevy převáží nad těmi agresivními, mocichtivými vlevy. Takže i zákony, které budou přijaty v tomhle čtvrtletí, by mohly vést spíše k harmonii a ku prospěchu většiny obyvatelstva by měly být. Tak to září v podstatě zní velmi dobře. Jo, jako, zní to jako, dobře. Je to stále ještě hodný pro dovolené a, a, no, a možná i nové začátky? Je to tak. Jo, rozhodně je dobré se vyhnout plavbám někde na jachtách a podobně, když ten Mars bude druhého, třetího září kvadrát Neptun, nebo nepobíhat někde po skalách, neskákat skákat bungee jumping nebo dělat bezmotorové letání mezi 6. a 9. září, kdy jsou ty koncelance úrazové, ale proti těm opravdu extrémním koncelancím v červenci, kdy tam byla ta trojkonumce Mars, Uran, Algol, nebo srpnovým těm kvadrátům Marta se Saturnem a a ty další vazby, tak tady už těch opravdu výbušných dramatických koncelací v tom září 2024 není mnoho. Prakticky tu nejsou. Takže předpokládám, že září a následně říjen by měl už vést k tomu, že přichází období relativní stability a míru. A ještě jsme se nedotkli počasí, jak vidíš, bude to spíš suší měsíc, nebo naopak? Vypává, ten pana, hodině, pana je suší a chladná, jo, čili, ale je tam zase ve hře ten Neptunův vliv, čili extrémy, sucho doprovázené bouřkami a lokálními záplavami. To bych řekl, že bude na pořadu dne v tom začátku září, kdy u nás bude to 2. a 3. září Merkur opozice Uran a Jupiter opozice Neptun, čili prudké výkyvy počasí jsou možné v tom prvním týdnu října nebo ještě desát, prvním týdnu září nebo 10. a 11. září. No ale pak relativně s výjimkou 19. a 20. září zbytek toho září by měl být klidný, pak přijde, se dostanou glizu i ta Venuše a slunce ve váhách. Takže spíš takové klidné počasí, příjemné, bez nějakých extrémů. A kdyby chtěli lidé vycestovat k moři, k vodě, po vodě, tak ideální není ten, ta první dekáda září, tam jsou náročnější konstelace, nebo potom opatrnost mezi 18. a 21. září. Výborný je potom mezi 22. a 30. září. Tam jsou za harmonické vlivy. No a když se podívám na to podzimní počasí, protože tady je důležitý ten vstup slunce do vách, tak v čtvrtém domě, který podbarvuje klima, je Beran a Bík. Takže vládnoucí Mars je ve vodním mraku v harmonii se Saturnem ve vodním znamení ryb. Venuše vládnoucí druhé části také v znamení, kde vládne, ve vahách. Takže předpokládám, že ten podzim, to počasí u nás by mělo být relativně vyvážené. Z výjimkou těch některých dnů, které jsem zmiňoval, by to mělo být pohodové, to klima mm -hmm. v přírodě i ve společnosti. Výšovnosti děkujeme za Příjemnou předpověď. Těšíme se na září a. No a já se těším na příště, na říjen. Na Jasně, rád zase přijdu. Čili díky, až by to za pozvání. A věřím, že se ve zdraví zase sejdem, že si to odžijeme, své lekce budeme skládat se ctí. A v tom VIP salonku, že se budeme cítit dobře. Víš, měj se krásně a děkuji. Díky a ať vám, milí. Posluchači, diváci svítí na cestu životem šťastné hvězdy.